Spánek. Všichni ho potřebujeme, ale jen málo kdo ho dokáže využít naplno. Jenže efektivita spánku není v tom, kolik si ho dopřejete, ale v tom, kdy se vzbudíte. Tajemství spánku, který vám přinese odpočinek, je probuzení ve správný moment. Ten se pro každé tělo liší a nastává v určitém rozmezí. Zásadní je toto rozmezí nalézt. Představujeme vám Sleep Tracker. Sleep Tracker nepřetržitě monitoruje vaše tělo a vyhledává nejlepší čas k probuzení. Je to jednoduché. Senzory zabudované do hodinek detekují lehkou spánkovou fázi a vzbudí mě v ideální chvíli. Díky Sleep Trackeru žiju svůj den naplno. Jmenuji se Lee Lawrie a Sleep Tracker jsem vyvinul poté, kdy jsem si uvědomil, že pro každého z nás existují optimální části rána, kdy se vzbudit. A takhle to funguje. Vezměte si Sleep Tracker do postele. Nastavte čas, kdy uléháte. Nastavte nejzazší čas probuzení a zvolte způsob buzení. Vibracemi, zvukem nebo obojím. A nakonec zvolte rozmezí před samotným časem buzení, které je pro vás přijatelné, abyste vstali od počatí a svěží. Doporučujeme rozmezí 20 minut při plnohodnotném spánku. Můžete si také zaznamenávat a analyzovat vaše spánkové cykly a návyky tím, že Sleep Tracker připojíte ke svému počítači. Výhody Sleep Trackeru byly popsány v časopisech jako Men's Health, Time, Wall Street Journal nebo v televizi doktorem Philem či Donem Deutschem. Možná i proto více než 125 000 lidí souhlasí, že vstávání nikdy nebylo snadnější, a to díky Sleep Trackeru. Hodně cestuji a proto musím pracovat i v pozdních hodinách, ale se Sleep Trackerem mi vstávání nedělá žádné potíže. Sleep Tracker používám už přes 2 roky. Doslova mi zachránil život. Zakoupení Sleep Trackeru bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, jaké jsem kdy udělala. Nesmírně si užívám výhod této technologie i prvotřídní zákaznickou podporu silné společnosti. Od té doby, co mám Sleep Tracker, se zlepšila má produktivita práce. Cítím se líp a dokonce jsem začal i běhat. Často jednám s klienty ve Skandinávii. V zimě tam mají celé dny hodně temno, v létě zase slunce nezapadá do pozdních hodin. Kvůli tomu se mi tam špatně spalo. Ale se Sleep Trackerem je to jednoduché. Vzbudí mě ve správnou chvíli bez ohledu na to, jak je venku. Poznejte, jaký je to pocit vstát odpočatý a svěží. Objednejte si svůj Sleep Tracker na www.sleeptracker.cz.